se upraví. No, takže čustem. Můj kamoš taky natáčí a tady to bude... No, konečně jako teda ty výtah je, já je fakt nesnáším. Vy sami jste slyšeli snad ten rupot. Ok. Musíme výtahem. Hej, pojď mě natáčet výtahu. Hej, Já už jdu. stoj tu, jak pojedu dolů a jak pojedu nahoru, no? Ok. No, pojď, určitě. Hej, ale ten už je hezčí. Ten už je hezký. Takže čau. Čus a hodně štěstí. Čau. Tak doufám, že budeme štěstí, no. Papa, Miky. Ty vole, tam což nějaký něco divného. Tady je WCčko, no tady přijdu na WC. Tak to je dobrý, já jsem několikrát potřeboval utrachce, já jsem jel reálně domů. Já musím jít na Svinov a tady jsou hajzly. Tak já jsem úplně idiot. A to je dobrý, jako, už to vím. Kam přijedeš, už jsem. Jo, dobré. Už sem jede. Jaký kačár. Výborně jsme Ten vůbec nedupal, víš to zkusit. Hele, ne, dobré. Hej, tak pojďte zkusit. Hej, počkej, ale tady je WCčko. Jo, ale to stojí 10 korun. 10? Tím je na ty dveře. Jo. 10 korun. Tak to je docela jako drahý. Já vím, že jsme jako jednou jsme museli počít. Máme další výtah. Hele, dobré, já jim též pojedu. Hej, ale to hustě svítí na té kameře. Hej, ale dívej na můj. Hej, a u mě je to, kámo, jaký zajímavý. Hej, ale u mě to je trošku tak lepší, jak to zmáčkneš, že, ty barvy. Hej, kámo, tak. Hej, pojďme my dva, ne? Jdeme my dva? Víš ty, já jsem taky bosa. Jo, čus. A jdeme. Čus. Čus. Ahoj. No, já bych se tady sednul. Dveře se zavírají. Dveře se otvírají. Kabina jede nahoru. Dveře se otvírají. Kabina jede nahoru. Hej, halo? Dveře se otvírají. Kabina jede nahoru. Kabina jede nahoru. Dveře se otvírají. Kabina jede nahoru. Kabina jede nahoru. Dveře se zavírají. Hej, kámo. Hej, kámo, co jste? Hej, halo? Hej, halo? Hej, kámo, WTF? Něco je nějaký problém s tím. Já jsem tady, reálně to nefunguje. To normálně, já jsem zmáčknul dvojku a to je úplně stupid. Já jsem reálně zmáčknul dvojku, dveře se otevírají, výtah jede nahoru, najednou to začalo pípat. Tak hej, halo? Já nevím, já bych šel nahoru. No, jdeme prostě. No lidi, takže tady vidíte, že prostě na Sinově nejsou úplně dvakrát nejlepší výtahy. Nejsou úplně nejlepší. No, promiň. Dobré. Tu to vibruje, ne? No, jak tady to tak vypadá. Hele, takže jak říkám, No, lidi. jo, dejte odběr, abych mohl, abych mohl dát 50 odběratelů a mohl natáčet živě. Já můžu natočit živě. Ty už máš více jak 50? Ne, já mám 11. Já můžeš natáčet streamy? Jo? Hej, Já nice. jsem zjistil OBS přes OBS. Hej, projedeme se na hulvaky. Hulváky. Jo, hulvaky to je... Kolik je? 50, tak to mám čas. Kolik to je?
je 14,59, tak to je v pohodě. Hulváky bych mohl. Kolik to jede? Nevím, nějak 16:15 musím být doma, takže 15:49 musím být to. Hej, Vario! Hej, Vario! Vario! Jedeme jim, ne? Jdeme? To je, já už nevím, kolikátýho to je. Jdeme, rychle. Hej, tohle je to nejstarší nové Vario. No. Tohle to je takzvaně nejhnusnější Vario na světě. No jo, to už máte nový to. Čum! Dívej se! Šáhni se na ty tyče! No to fuj, co to je za mapa? Čum, fuj! Hej, čum se! Fuj, mám taky tady, podívej. On je divný. Hej, tam přijeli 2 auta! Draž, Vario! Stydno, Nice, tak já nevím, to už je podle mě 100% Co? A tak to už je 100% pátý. Takže super. Jedeme trojku, lidi! Jím jsem nikdy nejel, to je pravda. Jeden je vás trošičku spustím, dívej! Trojka! Tam jsem dal tak jsem dal ten telefon. No tak. Je? Ale dávej bacha, že tam nepotříš ten telefon, nebylo nic. Hej, dávej bacha, tady myslím, že se bude zákupa, kterou neustojíš. Jo, že to zřeš se teda. Je vanenky. Víš co, já to zkusím bez držení. Hej, dobrý, držím. Hej. A to co je, počkej. Ne, se to jde vidět, ale nemá. Byly tam ty nový stračky. Jo, a kam máš jedem? Na Hulváky. Tady nějaká ta pitomost. Zase. A můžeme si sednout, jestli chceš. No, já chci být vzadu. Tam vedro tu je. Hulváky. Hej, Ale na hulváky, ne? Jo? Příští zastavka. Jo. Hej, zkus mi ještě dneska. Hej, ale ty pásky kolem těch dveří, dívej. Jako ty nejsou špatné, jo. Hej, ale to jsou ty i vidíš, že... A teď? Hej, víš co? Tady je kur. Hej, víš co? Au. Víš co? Ta dneska přesně ty tramvaje, už má dopravní podnik Ostravy, už má 3. Ty vado. A oni jsou ale krásně zrenovované, já se s ní jel jednou, ale ona je úplně krásná, fakt jako. Hele, tady můžeme vidět jakoby něco z kultury. To je zase ta pitomo kurník. Jo, dobré, ne to. Hej, doufám, že to šlo vidět, nevím. Hej, a teďka půjde ten slavný kopec, ta tramvaj vyjede. Já si postavu, pojď to natočit, ten slavný kopec. Tak jo. Ty vado. Zase nějaká dosračka. To je úžasný pocit. Je do toho kopce. Už mají mě z toho bolí nohy. Vidíš, jak je to do kopce? No. To rozhodně i... To nějaká tramvaj na Hulváka? Nestojí, no, čuj, tady je ta točna Hulváky. Co? Či tady vystupujeme, ne, Hulváky? Radši ne, tady není zastavka, tady máš moje nastupuješ na to, přes silnici. Čum na ten kopec. Jdeme radši příští zastávku ještě? To je to, ne? Čum, úplně nový trolejbus. Nice. Hlavní nádraží. 102. Tam jsem Čekat? byl. Maminky. Hej, nenatočí ho. Koho? Ne, Ty vole, co jsem- tvou.
Natáčím toho pána. A mu to bliká reálně. Mu to reálně bliká, ale doprve to tak není. Je tam jeden? Co? Kam jeden? Co je příští zastávka vůbec? Jsou Mariánské hory, nebo co to? Tak jo, tak tam vystoupíme. Další slavný kopec. Nice. My máme kopce rádi, co? No, ale akorát v tramvaji, ne jako pěšky. No, jako ale. Jako jo, no. Hej, ale tyhle ty Maria v Brně třeba nemají, ty mají se stírač. To nemají. Jo, my už vystupujeme. Je to ani nesvítí, ču. Víš? Takže jdem. Tady další kus krásné kultury. Co je ti, kámo? To nestihneme. Tak to fakt, to je Elko, to je auto, to je... Já jsem si to až teďka všimnul. No nevadí, no. Já ale škoda, to... Hej, kámo, to co se bude tak hodinový video. Dobré, tak půjdeme se tady nějak projít, ne? Ale máme čas. Hej, teďka se projedeme tou škybidy hnusnou sračkou. Jestli to jo, tak pojedeme, no. Hej, ale za ní jede Vario. Ale tak ber Vario, to vždycky Vario. A jenom, abyste věděli, je to trošku advertisement, tady je reklama, běžte do Airbank. Já ho sám používám a mám díky tomu hodně peněz. Nemůžu říkat vám kolik, jo, ani heslo toho, jako to, na to zapomeňte. Jako, není to špatné, jo. Airbank jako vůbec není špatné. Jo, doporučuji. A my budeme pokračovat. Jo, končím advertisement. A Saska, jako jestli si chcete, co? Jak jsme na tvůj YouTube kanál? Odraď.cz a moji lidi už to ví, že jo? Jo, ale kdo ti dal odběr? Moje babička Agača. Hej, se furt s Frantou a tak? Jo, Ježiši. ale jenom někdy. Oni už to nejsou jako úplně kámoši. Já je nemám rád. Oni už to nejsou jako úplně Oni si kámoši. prostě nedělají prdel. Já vím. Proto se už s nima pražím kamarádím, víš? Můžem si sednout. Sedej, jo? Můžeš. Sedej. Tady je Airbank, ano, to, jak jsem vám říkal. Hej, tu Dejte si tam prachy a máte. Hej, to byl ten obchod s těma kolobkama, pamatuješ? Jo. Ten tady byl obchod tady, buď tu nebo na tom No. obchod s těma kolobkama. Tak je to SPDčko, ne? On je na době jen cestě. Teďka jede tu sračku. Ta sračka, abyste ji viděli. Budova Hrsenská, to nepojede, to je sračka. Hej, ten vidíš, mi mávnul. Hej, dobře on. On udělal tohle. Úplně mi se ustal. Nice, asi tě zná. Ne, asi jo. Asi mě vidí na YouTube. Jako ty děláš stream? Dělám streamy. Ale ne na toto mobilu. Jo, počkej, jako stream jako live, jako chápeš, jo, live. Víš, ne, jak to myslím, Já live. live streamy dělám. Prostě jakoby naživo, chápeš. Naživo, no. Mě zajímalo, jestli máme, je to Vario. Je to Vario, počkej, podíváme se. Prosím, mám tu LF2, prosím. Počkat. Další sračka. Ne, to už tam mám rád. Hej, to je možná LF2, pojď, plus, LF2, LF2. LF2, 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 LF2. Jo, LF2. Je to ona! Nice! A to je na Martinov. Kurde. Je spodně. Ale jeden. LF2, paráda. Kurník. Ale je to LF2, paráda. To je dvojka, no, bohužel vzadu nebudem. Další nějaká ta blbost, tak je. Tak jo. Ale jako tu Je vanning. Sedím si. Dobré.
Ten zvouček. To je úžasné. Zvouček. No. No. Tak teďka stopnu video. Nestopuj ho. Tak, dobře. Zase je dnešní video. Já udělám hodinové video. Kamo, moje bude minimálně hodinu podle mě. Protože já budu... Já jsem měl 2hodinový stream. Jo? Příští No. zastávka Nová Ves. Podíváme se na Herna. To je hustý. Já si chci natočit tu dvě. Je natočeno. Nice. Sto osmuška, nedej vidět, bohužel. Xbox 360. Very good weather. Hej, já jsem poslal do co spojit. Je malinky. Tady jsem to strašně líbí. Hej, ten spoj je fakt nejlepší. On ty prostě jdeš nahoru a ten Hej, takový ten spoj čahnu si na to, ale jako fakt. je malinky. Hej, už máme světlo, do toho rychle natočit, než bude znovu tmát. Natočené líp. Jedem do Martinova se podívat? Nevím, asi Potom máš ne. ho spojit zpátky. Já nevím, já se bojím, že asi ne. Prosím. Já se bojím, jako, že to nestihnu domů, chápeš? 16:15 mám být doma. To stihneš. No tak doufejme. No tak za 15 minut jsme na Martinova, no. No dobré. No lidi, Radši si sedni. další Mario. Jo. A tady další, a vedle něho je sračka. Která je tady už všude už. Ne, přibyly ty starý auta. A kolem nás je ta sračka. To je Stadler? Tak to je v pohodě. Příští zastávka Svinov. A jenom, určitě to je co, osmička, podívej. Je to tady hovno? Nebo je to dobrý? Je to Stadler? Jo, to je špatné. Osmička. Takže zavřeli se nám lidi dvere a jedeme dál. Teda jako... Doufám, že to jako zhlídnete, jo? Bych za to moc rád. A jestli chcete merch, tak odběratele, jasné? Odběratele. Je to chtělo. Si chcete merch, jo? Už mám i nějaké ty plány na merch, ale můžete mi pomoct s odběratelem. OK? Děkuji. Další ten, hej, tam byl další Vario. To další ale dvojka byla. To byla ta starší už. Já vím. A taky to byla sedmička. Předtím. Pojedeme na Svinov mosty. Na Martina jdeme, ne? No,
se mnou sračka, jí tam kamát. Teď tu kameru schovám, nás nikdo nesevře, že ho natáčíme. Schovej tu kameru, radši, ne? Proč? Dobře. Pojď jo. Teď kdyby byla přepravní kontrola, to by byla sranda. Proč? Kdyby ty dvě revizory že jeden na černo, že? I když to není pravda. A proč byste to mysleli jako? Co? Proč byste to jako mysleli? No mohli byste to myslet, že já jsem minule jezdil na černo, vidím mě revizor. A teďka si beru vždycky od disku. Hej, půjdem v pátek ven? Můžeš v pátek ven? Nevím, nevím, jestli budu mít baseball, takhle. A v kolik ti ho končí? Až v 6 hodin. A vrátím se Tak ty však v sobotu. v sobotu bych podle mě nemohl. Kdyby si měl baseball, tak v sobotu, ne? No, to by určitě šlo. Jenom tohle video vyjde zítra. Já se ještě na tom videu přemýšlím, jestli ho vydám. Jo? Skibrisečka. Šibovice, obchodní centrum. Příští Na tom displeji zastávka vůbec nevidím. Šibovická. Nice. No, jestli chceš, tak můžu ti ukázat moji školu. Nemusíš. Ok. Ale já chci prostě, aby se tyhle tramve, ty varia prostě zachovaly až do třeba do roku 2090. Zase, to je Stadler, ne tohle? Jo. Dobré, už poznám Stadlery. No jo, zavíráš se, dobré, natočím si ty kontrolky. Shopland. I nekontroluje. Starý, ale. To je dobrý, ne? Je tam furt ten stolkovou, jo je. Šibovická. Příští Já vždycky, jak někdo zastávka půjde, tak něco udělám. Tohle. Víš to? Proč? Že když někdo půjde, tak tu kameru zakryju tak prstem. Někdo jde, tak to zakryju. Ne, já si dám tedy nohy. Já si dám takhle nohy. Víš, že se zavírají, dívej na to. I there, bum, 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 bum. I there, somebody with him, drogy, gondom, I there, A je ta vaše škola velká? Jako jo, bude se tam nějak víc jak 400 děcek. Aha, tak u nás taky. U nás je to prostě... Ale od zastávky vidět nejde. Máme tam dokonce jít potraviny, takže tam můžeme nahrát. My máme pekárnu taky, my máme tělance. Jo? Hej, teď jdeme někam jinam. Hej, Máme radio čas. Vario. Hej, teď jdeme někam Že to je jinam. to, že to je to Vario, ne? Ty jsme viděli předtím. No. Možná. Hej, teďka jedeme Martinov, ne jakože tam na Třebovickou obchodní centrum, ale na Martinov. A všude je vůbec obchodní centrum. Co? To je tam Třebovice obchodní centrum. Ta je Třebovická a tady je... Ta telekomunikační. Ano, správně. Já jsem to trošku svěděl. Neva. Nevadí. Ty máš teď, já mám kolik máš to? Já mám video 25 minut, 45 minut, 44, 45 sekund. A ty?
Máš víc. 25, 40 a já teďka mám 50. O 10 to máš míň? No. Přesně o 10. Sokolovská. Příští zastávka Čistírny. Kolik je? 15:20. Vážení cestující, čekáme na odjezd podle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we will be leaving in a short while in accordance with the timetable. To jsem dlouho neslyšel. Tež. Já jsem to reálně nikdy neslyšel. Já od 2 let. A to bylo ještě do staré hlášení. Co ti přišlo? Mně ne. Tobě? Od tebe to šlo. Já mám jiný zvonění, mám kvá. Víš? Ostrava, jasno. Wow. A kdo myslíš, že jsem, ha? V Ostravě. A máš zapnuté jakože komentáře na videa? Já nemůžu natáčet live, víš? Ale ne live, komentáře. Ano, to mám, jo. Dobré, já mám taky. Tam, jak bych jsem říkal, že do toho růžového okna, že když napíšou růžová, tak jim dám srdíčko na koment. Co? Že jsem jim říkal 2krát, že ať napíšou do komentu, jakou hru bych třeba chtěli, abych Jaké natočil okno? růžové na Svinově. A nebo třeba jakou hru bych chtěli do dalšího videa. A zkusím jich co nejvíc zobrazit. Jo, lidi, kdybyste chtěli, no tak vyfoťte se do toho růžového okna, že jo? Vyfoťte se do růžového okna a já vám taky dám o lajkuru a o srdíčku koment. Děkuji. Ano, jestli i mě pošlete fotku, jak jste u toho růžového okna, tak dám srdíčko na koment. Ne. Jo? Příští Děkuji. zastávka Bedřicha Nikodéma. Teď jsou čistírny, zajímavé. Jebaný, kde tady jsem byl, tady je myslím, že nedaleko park. Jo, je. A hruška, to nejlepší. Kurník, já jsem to zase nestihl celý. Nevadí. Snad. 15:23, kámo, já se mega bojím. Proč se tak ultra bojím? 16:15 mám být doma a je 15:23. 35. Nice. To je jedno Martinova střed, ne? No a Moruba Okatara je rovně. Bedřicha Nikodéma. Příští zastávka dílny dopravního podniku Ostrava. Chceš zastávku? Dílny dopravního podniku Ostrava. Dílní DPO Ostrava. Počkej, to tady Bédo, pojď na ten, už to není zachovám. Hej, pojď, to tady. Hej, tam bylo, když jsme to na zastávky pamatuješ, ne? Dobrý, čáprda už je pryč. Já jsem fakt bojím, já bych teďka radši už jel jako na zpátek. Hej, neboj se. Počkej. Hele. Dílny dopravního podniku Ostrava. Příští zastávka Martinov. Tak to jo, tak to ještě. Myslím si, že to ještě Hej, daleko. všichni teďka vystoupili, ne?
Hej, já jsem natočit ty dveře, tady je to docela. Počkej, tady vlastně. Jo, teďka to stínu celý. Nice. Ha. Jo. Ty kokso. To bylo úžasné. Hej, na Martinovu jsem byl dvakrát. Já tady jako na zastávce? Jo, tady Já- to tak strašně vidím. Hej, tady to vidím každý rok. Hej, víš, proč to tady vidím každým rokem? Proč? Tady Vlastně, no. no. Otevřených dveří. Jo. Ale my jsme se tam někde fotili. Tam je fotografka. Moje mamka má kamarádku Martu, která bydlí na naší ulici, a ona pracuje v dopravním podniku přímo tady, víš? Jo. Tak nás tam chce vzít. A ona je tady fotografka, my jsme se jenom fotili. Hodná fotka, chápeš? Jo, my jsme si taky u ní fotili. Hej, mají kvalitní fotky. No, to je pravda. Mají. My tu fotku možná doma někde máme. Ale nevím, Ale to už je určitě, hele, já mám několik desítek minut a už mám i 31, takže to bude už je hodina. moje video už má 31 minut a 21 minut, 32 minut. Už mám 32 minut. To je? Všech mám 32 minut. Průmyslový areál Martina. Konečná zastávka. Vystupte prosím. Tak, už je to zmáčkni. Cože? Je, vaninku, to voní tady. Tady nějak hodně voní. Mám hlad. Škoda, že nemám svou svačinu. Já jsem horálky. Nice. To je ta cvičná jízda do pič. Hele. Snad jebne, ty vole. Mě to je... Mě snad jebne. Ale trošku Hej, víš co? Máš nějaký prachy? Máš u sebe nějaký prachy, prosím tě? Já nemám u sebe žádný prach. Kurde. Protože bychom mohli vzít autobus nahoru, chápeš? Protože kdybychom nahoru... Odyšky máme. Vlastně, či to funguje i Na na tamty? autobus. I na tamty? Ty Na víš, všechny. na I na tu transfer. 200 něco. Co? Je na ty 200 něco? Co? Jestli máš sedět Tramvaje. i na tramvaje, i na autobusy to platí. Jo. A prostě natočíme Tak chápu. Hej, a potom, jak přijede tramvaj, tak natočíme další díl. Ok. Hele, tak teďka jsme teda na park. Já teďka budu mít kameru dolů a ten nechci nikoho natáčet. Počkat. Na ten průmyslový areál Martinov. Čemu ti to dětka do mobilu? Nebo. Ne, Takže teďka končím a čus.